Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Fanou. Čus. Dneska tady máme zase obíčko od Radical a je to vlastně oby v oby a my jsme v oby. Ano, a tohoto je velké oby, toto je, jak to říct, velké, nebočkej, jak to tady je, je to velké oby v malom oby a vy jste v malom oby. Ano, ano. To tady ano. Napsaný. Mani, teďka jsem si říkala, že hned, jak jsme se připravili, tak se připojil i Radical. Takže Radical, ty snad máš, já nevím, radar na to, že se někam připojí. Nebo nevím. Malinko, jinak Maki, no. Ještě na začátek, mi napsal Radical, že prej tady na lobíčku. Secret. Je to secret. Mám já už jsem ho našel. Ježiš. Takže je to teď na tobě, abys ho našla. A jak to mám hledat? A jak jsi to mohl prostě najít ty? Jednoduše, prostě musíš kolem zdí, že jo, chodit. Ježiš. To není zeď. A já nechci ty vole hledat nějaký secret, mě úplně prčit nějaký secret. Já už ho mám. Že ty jsi to už měl zaplý. No měl, protože jak mi to instantně napsal, tak já úplně, že jdu ho hledat, tak Maki je dole. Tak to je pak úplně s prvnotím v houbách to hledat, když už to máš. Ještě předtím si oddychněte, ano. Jo, tak to bych moc ráda. Co, já teď celou dobu čekám na to, než prostě přijdeš a ty už tady dávno seš. Jo, tak to je taky dost smutný. My jsme si asi oddechli a pustíme se rovnou do toho obíčka, teda ne, že ne, kdybych se měla dostat z této místnosti, tak to by byl asi větší problém. My do toho rovnou vlítneme po hlavě a ty krása. Musíme jít. Chápu to dobře, že to velké oby v malom oby a vy jste v malom oby, tak to chápu, že ty že jako to velké oby, jako je tady to velký ty podstavce, nebo jak to mám chápat? Nemám páru, ale myslím si, že během toho, co budeme točit, tak i na ty checkpointy mám chodit, nebo ne? No asi jo, protože teda ne, že ne, jo, já jsem spadl. On tam jenom pro efekt, jako, nebo jakože pro, je tak. Ale teďka, kudy mám, jo, musím jít asi tudy, řekla bych, že tam jdou bariéry, takže stejně musíme jít stejně tudy. Nemám ráda to, když máte jakoby daný ty bariéry, že to nemůžete jako obejít nebo ochcávat, když to tak řeknu. A musíte projít prostě za každou cenu celou tu dráhu. Těším se na tohle, až tady umřu hned vedle. A to určitě umřu, protože to je jasný. Navíc je to dlouhý a většinou, když je to dlouhý, tak už nemám na to nerva to skákat. Ale mohl by Venda jít druhou stranou a já půjdu druhou stranou. Copak? Umřel jsi? Jo, já jsem spadl. Jo, takže to musím mít zase celý od znova. Jo. Možná proto se vyplácí nebýt zbrklý. Ne, že ne, Venda je dost zbrklý, to si myslím si, že každý už ví. Ale to bylo to obskakování. Tak je-li to je druhá věc, kterou víme, že je. Ale tady si myslím, že asi neumřu. Díky bohu, zaklepu to. A samozřejmě, když se vám to bude líbit, tak zanechte like. A samozřejmě, když budete mít někdo kreativní náladu, tak můžete udělat obíčko a poslat mi ho na e-mail s odkazem. Ráda si to zahraju, ale samozřejmě musí to už nějak vypadat a ne jenom dát prostě, nevím, 3 stage a čus. Musíte si s tím trošku vyhrát. A nebo dám dát random věci, které jsou prostě v shopu. Jo, přesně taky. Jedny jako může mít, proč je šipka vpravo a proč je šipka vlevo? To nemůže mít tím prostředkem? Ne, protože ono to je, že se jakoby v podstatě jdeš jedním směrem. Ne, jo. Můžeš jít tam tou stranou nebo touhle? Tak jako to je finál asi stranou, jedno. Ty furt lezeš za mnou. Tak dá sorry. Se tam odcávat? Ne. Proč to je třetí? Já to chtěl taky ochcat. Dobrý, tak první smrt. Já si myslím, že tady bude trošku víc těch smrtí a pak to najednou bude troll oby a budete muset jít prostředkem, nebře tak ne. Dobrý. Já jsem se dostal dál, taky. Dobrý. Pokládám, že teďko tady. Ano, dobrý. Teď... Já to ještě musím jít tudy, ty no tak tady chcípnu. To bude na dlouho, no. Zřejmě, teďka si nejsem jistá, který byly ty první dvě. Ne. Možná třetí. A myslím si, že to bylo pravo a prostředek. Ano, pravo a prostředek. Teďka teda sem prostřední to není, tak zkusíme zase vpravo a prostředek. Škoda. Ale vypadalo to fakt nadějně, tak zkusíme vlevo, to ještě nebylo. Kurně, já si to taky nepamatuju, já furt padám. Aha, nevyplácí se nebo takhle. Prostě lidi, když někam lezete, tak si to vždycky pamatujte. Takže vpravo a teďka zkusíme teda úplně to vlevo. Dobře, tak jdu taky vpravo.
skvělý. Už je to asi čtvrtá smrt, skvělý. Jinak můžete mi počítat opět smrti. Dlouho jste nám nepočítali smrti, nebo respektive mě. U Vendy nevíte, kolik jich měl, ale řekla bych, že mnohem víc než já. Jich bude mít takhle. Já jsem zrovna chtěl říct, že buďme rádi, že tady není počítadlo. Jo, díky bohu, díky bohu. To je ono. Jinak já už jdu teda na další stage a to je šachovnice, taková dost zmatečná, protože budu muset jít nějakým daným směrem, bych řekla. Já už to taky mám. A tady je ten ten plus, jak tady je. Radical Prey. Trošku zahrám Roblox na tablete. On vytáhnul tablet v Robloxu a hraje na něm Roblox. Jo, tak to by mě asi nikdy v životě nenapadlo, ale budu se tady radši soustředit na tu šachovnici s plusama, a ne s nějakým tabletem. Ha, úspěšně to máme. Radši opět jdeme na checkpoint se krajem, myslím, jsem ho přešla. Ne, jo, asi, já jo. Jsem ho umřel na tom posledním. Víš, co bych nechtěla umřít na tom posledním? Myslím si, že nikdo z vás. Dobrý, to zvládneš, Vendo, já se teda mám vrhnout dál, nebo mám čekat? Já nevím, ale úplně já už jsem si říkal, ty, já jsem na tom neumřel ani jednou a přesně na posledním jenom se škrtla nožička a už to šlo. Škrtla nožička. Víš to, že ty máš strašně velký problém s těma nohama. No, prostě kučičí nohy jsou velký. Si ne to stěžuje, že má strašně velký nohy, že má od sebe a prostě v tom je nějaký vždycky problém. Jo, ale tak a rovně, děkuju. Tak, jdem pokračovat dál, Venda to teda úspěšně prošel a jdeme tady na smrtící, nevím, čemu bychom tohleto přirovnali? Další část Wipeoutu. V podstatě, jo to jo, ale jako lasery to nejsou. Já to kašlu, co to je zas na konci? Opět se nám rozčiluje a to jsme teprve, ani ne v polovině? A už se nám Venda rozčiluje. Ne, jako laser to není, takže já nevím, řekla bych, že to můžou být jako v podstatě nože nebo něco takového. Nikdy jsme to možná k ničemu nepřirovnávali, už je asi na čase to udělat. Jo no, já teďko zrychlený, tak jdeme to. No, tak tady chcítnu já. No. Trošičku rychle. A já bych to možná viděl na to, že asi ani nebudeme nikam chodit, prostě budeš jenom skákat, hele jo. Čekej. Ne, tak musíš jít, protože ty se zastavíš jinak v tom skoku. Do hajzlu! Ježišmarja, opět moje oblíbený pazvuky, ale chápeme se, mě to strašně uklidňuje. A myslím si, že minule se vám to dost líbilo, což mě trošku děsí. Pokusím se to tentokrát nedělat a hlavně nedržet dvojitý V. No, já hlavně, když jsem to stříhal, tak jsem si to velmi užíval, no. Jo, já jsem tady z toho kvetl, takže řekl bych, že pokud to tam bude i tentokrát, tak to budu muset stříhat já, což upřímně se mi nechce. Já už jsem se dostal za další část. Ale moc daleko si nedošel. Myslím si, že tady na tomhletom skejsneme fakt mega hodně. A navíc ta moje klávesnice je krásně slyšet, takže super. Doří ti. Jestli jste si teďka všimli, že to dělá trošku jiný zvuky, než když umíráte, tak ano, Roblox přidal nebo musel přidat jiný zvuk při smrti. Celkem mi ten bývalej smrtící zvuk celkem chybí. Tohle ten je takovej nějakej, že si toho ani moc nevšimnete, což je škoda, ale bohužel. Je to úplně napěst tohleto, mě se to vůbec nelíbí. Mně taky ne, no. Ne, fakt jsem byla dál o trochu, sakra, na Vaška nemám. Umři. Ne, ono to dačko. Jde pospátku. Ježíš, on to tam změnil, on obrácil, že ty musíš skákat a pak se to zase rozjede. Ježíši, Krist, no tak tam ti asi jebne. Jsou zvědavej, tam to bude fakt jako docela pain. Vedle jsem skočila, trošku vedle, ale byla jsem už daleko a ten zvuk té smrti je fakt hroznej. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Víte, co by mě zajímalo, když Radical tohle to dělá, jestli byl schopný to skákat s náma. Já myslím, že on to na 100% testuje nějak, jo, neříkej mi, že ne, ale spíš takový to, teďko když nás pozoruje, tak taky to. Jo, takhle to má vejt, hurá. Aha, skvělý, ale to není moc příjemný, jestli si tohle to opravdu myslí. I ty ďábelský úmysly. To bychom měli my. Do prčic, už jsem byla v polovině. A? Už tam dal k správnou lineu. Mám to. Děkuju. To fakt? Prosím.
Děkuju. Skvělý, to bychom na další stage měli vendat, to hlavně doskákej, je tam jenom chvilková pasáž, kdy jdeš pospátku. Dobrý. Vem si checkpoint, ten je důležitý. A my jo, se teďka beru. Jdeme vrhnout po malý, nebo zase tak úzká není, ale radši nikde nepřeskakuj, kdyby náhodou, nevíš, jestli tam bude nějaká bariéra. Po malých lajnách, budem tomu tak říkat. Jo, je tam bariéra, ale jí přeskočil. A proč jsi teďka umřel? No právě jsem chtěl říct, že pak jsem spadl dolů, no. Taková v podstatě kladina, fakt dlouhá, divně tvarující. Tady máme dokonce takový blesky, ale to zase tak těžký není, takže díky bohu, tam to bylo mnohem horší. A tentokrát se na nás budou usmívat koule, ne že ne z dálky, to trošku vypadalo jak sněhuláci, jak tam byla ta bílá s tou černou, jakože oči a tak, chápeme se. Vendo, ty já jsem si taky říkal. Prosím, hlavně já na Vendu asi čekat tolik nebudu, už je skoro za mnou a my se jdeme vrhnout na malý koule. Doufám, že nemizej, vypadá to, že ne, díky bohu, to je úplně nesnáším. A chápu, že když říkám slovo nesnáším, takže se to tam příště možná objeví. No já to tak očekávám, protože většinou to tak bývá, že? Přesně tak. Jinak máme tady malý koule černý, který na tom lítají, nebo jsou tam, podle mě uvnitř jsou jo, prostě toho bělýho se nedotkne, ten bylo mi to jasný, ale chtěla jsem to určitě vyzkoušet. Až tak, jo. Jo. Pro mě to asi bude těžší než pro Vendu. Že... Já teda nevím, já jsem se s tím zatím teda vůbec nesetkal, teda jo, nutkání totiž přímo skákat tam, kde to jakoby vadí. Tam, kde jo, to přímo jako kde je koule, teda, nebo tečka. Jo. Tam, kde to přesně vylezde, že jo. A řekla bych, že to udělal tak, že to je koule a vevnitř je přesně, ne ten laser, ale tak jsme se o tom bavili předtím a točí se to tam uprostřed. Mám to. Radikal by tady dal takovýhle deštník, abych když tak se neopálil. Myslím si, že dneska obecně byste se moc neopálili, je tam celkem, jak to říct, ještě hnusně zataženo, ještě jako zbytkáče po dešti, co bylo v sobotu. Navíc, ne, včera bylo hezky, je zajímavý, že v neděli bylo hezky, ale v pondělí je už hnusně a je takový zataženo a opět ano, to je naše rychlý, já skáču, ježiš, toho se nesmím dotknout. Takže je fakt hnusně, takže se neopálíte. Uj, ne. Tady no a tam asi... se musíš zastavit, no. No přesně tak, budu zastavovat. Dobrý, první část máme, tady se zastavíme, tady to přeskočíme trochu. Jo, přesně, když se zastavíš, tak to jde úplně krásně. Hlavně nemůžeš teda moc držet dvojtevé, moc dopředu, protože teďka jsem to přeskočila. Pěkně stopá přeskočila, mm-hmm. No. A, už mám checkpoint, dobrý. Já to teda doskáču nějak pomalu svojí taktikou. Opatrně, fuu, teďka to bylo fakt ofous. Ježiši, co je tohle? Já jsem to dal třeba hned. No to je skvělý. Dobrý. Vidíš, šikula. Tak to musíte rozdejchat, ne? Tady to naštěstí rychlý není, díky bohu. Bude to rychlý, ano, tady rychle běžím, tady to je na druhou stranu, takže to přeskočíme. Kurňa. Tady to je, no, dost nepraktické, na tom posledním to je ještě horší. Třeba tady je fajn, že nemám ráda, když teda někdo tohleto použije do obíčka a nemá to moc vychytaný, takže se to, jak to říct, seká, nebo že se vám to zastaví a točí se to rychlejš a pak se to sekne a zase se točí rychlejš, tak to nemám ráda. Vende to teda očividně přeskákal. Jo, to poslední bylo takový těžší, ale jinak to už potom jde. Musíš se v tom předposledním tak trošku zastavovat tam, abys to dala. No, přesně. Tak a teďko už jenom skákej. Tak si, tam už jsem jenom skákal. kousek, ale vím, že koule je blízko, takže vlastně můžu rovnou na tu kouli i přeskočit. Doprčit to tam nesmí být, ale ten, Jo, už to udělal. Chápete to, já už tady dostávám hrozný rejč a on mi to ještě zjednoduší. To si děláš, ne! Ale už to máš nejjednodušší, co to jde, Maki, jestli to nedáš, tak už fakt nevím. No, já už tady jako fakt už kvetu z toho a děkuju. Už nevím, kolik minut tady skáču, já to prostě fakt chtěla rozkákat, aby mě nemusel portovat, takže děkuju. Máš to teďka vymazal?
To mělo být ještě pro mě, ale díky bohu děkuju. A díky bohu naštěstí a svědu nebudou vidět ty moje nadávky, protože tam fakt nadávám hodně. Ale jak hovado. Už se mi ulevilo. Tak. To je už moje vyčerpání, bych řekla, protože se mi totálně potějí ruce. Jsem rudá a vydechaná a normálně mám chuť to teďka jít zalomit do post. Ježiši! Když už prostě člověk nemůže, tak ne, že bych třískla do věcí, no jo, tak trochu jsem se tady jedním něčím bochla, ale mám prostě úplně vyčerpaná jsem. A úplně takový to, ne, prosím, já už nic nechci. Dobrý, mám to. A dokonce mi kručí v břiše, takže mám totální hlad, je 4:12. Absolutně nevím, co si dáme k obědu. Pravda, já už mám taky docela takže, hlad. Takže, Vendo, co si dáme k obědu, já jdu třeba tudy, ať nejdeme spolu. Dobře, teď máme pluska teda. Já jsem dement, já jsem spadl do té děury. Jo, jsi dement, to je pravda. Do prčic. To nenapadlo. Ok, tak tohle bylo moc tlusté, tak ještě jednou. Já půjdu asi k tebou. Ne, jdi se svojí stranou. Ne, protože já to tam mám mega tlustý, víš? A ty jsi tlustý. Sice jo, ale tady to je taky tlustý. A tak prostě podle mě to nemůže jenom přeskočit. Sakra, tady to je no. Tlustý. Je to tam tlustý, takže to musíme skákat tudy. Tady mi už dokonce mizejí i moje černé věci. Dobře. Prostě přede mnou zmizely další dva pásy. Chápu, že už očekával, že tam chcípnu, protože to bylo mega blízko u sebe. A počkám jenom na to, než to doskáče Venda. Nepřijde mi, že jsme nějaký marňaví. No dík to je, že jsme v oby, které, v velké oby, které je v malom oby a my jsme v malom oby, nebo jak to ale bylo? Ale předtím jsme nebyli malí. Jakoby, jo no. A teď je to ještě větší prostě mi přijde, no. Já nevím. Ale to šílený, jak je to vypadá. Tato věža je posledná, takže máme poslední stage maky. Poslední stage to není. No jako stage ta věž, myslím. Ta věž ano, ale není to jedna stage. Je jich tam hodně. Jo no. Je jich tam hodně. Ne, to zvládneme. To zvládneme, my si věříme. Řekla bych, že tam možná ještě budou nějaké úpravy během toho, co budeme skákat. Ano, už se tady staly. Už tady mizej bloky opět. Takže dík. A on napsal, že smutnej smajlík. A on kdyby tomu dal větší šanci, že bychom to přeskákali, tak jako jo, on to hned dává pryč, když jednou umřem teďka. Do prčic, vám já jsem šla tomu Maki nejuší. Ne, on to zase bude mazat. Ne, já jsem šla tou nejuší cestou, která tam mohla být. Už to maže. Ne, nemáš to. Já už jsem v pohodě, já už nejsem naštvaná. To přijde zase za chvíli. Tady jdeme jenom takhle. Velký zdi. Velký zdi, ano. A úplně, ale mám takovej dojem, že jich tady bylo víc. Jo, tak díky bohu, že není jich tam víc a že můžeme pokračovat dál. Okay, ježíš má tohleto, jak si tomu chceš vyhybat tohleto, co to je? Jdu pomalu. Já taky jdu pomalu, ale ne, mi to sebral nohy zas. Mé pazvuky mi fakt pomáhají. Taky no, to prostě, když jste ve stresující chvíli, tak prostě musíte použít nějaký pazvuk a pokračovat dál. Jinak, tady jsou fakt obří bloky, který Vendo musí si dávat bacha na své nohy, protože se stenčujou a se zužujou, teda to je úplně stejný slovo, že zužujou a opět se rozšiřujou. Ok, dobře. Krása, Venda to zvládnul, jdeme tam, ne, shift lock. Na pohodu, ok, typ shift lock, jo. Mám ho zapojit. Takhle? Mám ho zaplnit? S tím shiftlockem se to teda nedal, já nevím. S tím shiftlockem nebo bez shiftlocku? Bez. Já tam ani nedoskočila. Aha, no musíš úplně na poslední chvíli musíš to skočit mi, to přímo. Mi nikdy nešlo, to mi nešlo ani v Minecraftu, prostě skákat na poslední chvíli. Úplně totálně, jakože už ty paty, ti už skoro padají dolů, tak ano, přesně takhle to musíš skákat. Dobrý, víš, jak jsem vidíš, měla tu kula. Kameru celou dobu? Nahoře. Ne, že čumím pod sebe. Aha. Jak bys chtěl. Takže ty si kontrolovala, jestli už ti nohy tam vykukujou, nebo? Jo, přesně. No, jakože prostě koukáš na hlavu. Je takhle. Že vidíš jako hlavu a moc tělo jako ne. Prostě jako, že jsi na okraji tý cesty, nebo prostě tý platformy, že jo. Maki, prej radikál. Tak to si představuje Maki, jako som teraz já.
v jednom ohni. Ježíš, ne, už to ze mě opadlo, takže v pohoda. Myslím si, že teďka bude radikál nebo takhle radikál. Možná seš radikál, seš zklamaný, že už nejsem naštvaná. Maky, už není tak žhavá teď. Už není tak žhavá, no, ale vedro mi je to, že si sem asi něco pak zapnu, vezmu si něco studeného, navíc mám čaj, takže mi ještě větší teplo. Pěkně. Ježišmarja, počkej, hezky. Na konci ještě něco je. Takhle to vypadá Ježiš. Mega hezky. Teda vypadá to divně, jak jsou ty bílý koule s těma červenýma čudlikama, ale vypadá to moc hezky. Máme teďko dvě možnosti. Buď půjdeme přímo do konce, což je černá, anebo půjdeme do červený, kde je tam možno... Vážně. Tak běž, zkus to, co se tam stane, no? No? Co tam máš? Nic. Co tam máš? Nic, v pohodě, běž tam. Dělej, co tam ne, je? Ne, běž do toho dál červenýho. On ten černej mi dokonce vymazal. Musíš tam jít. Víš, co tady je? No. Je tady napsáno. Povedal jsem, možno tu něco je. Ano, to jsem měla taky. Je tu konec. Ano, to jsem měla taky. A... OK, pojďte sem a uvidíte. Ježišmarja! Oba dva teleporty vedly úplně stejně. Aha. A protože sorry, že to obi bylo krátké. V čem bylo krátké? Já nevím, točím. Bylo velké. 30 minut. A... Jinak, Maky, pojď sem, prosím mě. Běžím. Nejen, že tady máme radikálovi oblíbené obličeje, ale máme tady úplně totálně z brusu nový oblíbený obličej. Ok, já jsem právě mega cool. Jsem čekal, že třeba ten ksicht bude něco dělat, že mi to tady hodí jumpscare. Prosím, ne, to nedělej, radikále, děkuju. To by bylo velmi zajímavý, cože snad možná příště. Já doufám, že se vám to líbilo, tohle je mega cool, hlavně takový to záhadný, kam se máš dostat. Jinak to obíčko je pod náma a vypadá tam taky mega cool. Jo, takhle, když se koukáte, tak to máme hezky pod sebou. Doufám, že se vám to líbilo, my se hodně další videjka, radikale, doufám, že se dokoukala, že to bavilo. Mějte se krásně a čus. Čus. Prej, tvoja nočná můra je u konca. No to mě vyser v oko. No do piči. Já jsem to nechtěl říkat, ale radikál, už vidím rage. Co? A cítím. No to je pičovina, pičovina. No kurva.